Tak to se napíte. Aspoň je to pořádně pěnilo, to. Viděj mi tam hada. Ještě jak... Jo, tak... Viděj mi tam hřbet zmije. Tohle je dobrý. Zavolej ty vedle. Tohle je dobrý. Miru, zavolej je, dělej. A ještě zpátky, to vidět. Viděj mi tam hřbet zmije. To má takhle, hřbet zmije. A vydrž. Takhle má hřbet Stačí, dobrý, stačí. Máš víc pasty, máš víc pasty. Mám to úplně chuť, jo. Navlhči mi to, kámo. Aby to pěnilo. Jak si bryč, Ty vole, to je dobré, vole, to chci ještě vidět, než půjdu. Jula, zaber! Musíš celou dílkou. Ty vole, nezvládám to, ty vole. To nepůjdu. Ještě, dělej celou pastu, máš tam toho moc. No se dívej, tady to ještě ani nenačnu. No vidíš to, jak to ne, vole. Pěkně od kraje ke kraji. Já si umej tu držu v tom kýdlu. Ještě, dělej, ještě jednou. To jsem vyhrál. Dělej, dělej ještě jednou. Počkej, ale co si vyhrál? Ještě jednou, vylouši, dělej. Vzadu budu tu na žebrotu. Tam ho teplou. To je dobrý. Ještě jednou, prosím. Nech tam ten kartáč, že to dlouhý ještě.